tou cestou, tím směrem prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. U sněhy ti zanech ty slíby a dají víc síly se prát, nad ně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě nelžou. Snad souvám zpátky a plítvám řádky, co zvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít hned smát. Mít svůj chodník slávy a před sebou davy a přes skroucená záda být součástí stáda. Ale zpívat a hrát, kotníky líbat a stát na křídlech všech slavíků a vlastně už ze zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě nelžou. Stav jsou mi doma neotevřou. Bahínko, musíte být oholení, jo? Oholíme vás, duchozemský mír. Běž. To je žebřík, byli v tom žebříku a ještě spoutaní. Hezky. Se nespoutali, no ale ti jsou hodní tam. Jo. Chceme chovat na vodě? Na vodě? Že voda je život? Jen aby to činili. Nešpinit vody, pomáhat jeden druhému, zdraví a bolesti, menší, jenom zkouška zdraví a bolesti. Já bych taky řekl, kam jdeš, nechceš být vodák? Vrať se. Nechceš být vodák? Já to na tebe vyliju celý ten kýbl. No vlasy dáme na bok, že ano? Musíte vydržet, vodáci jsou odolní. Nebere se! Božskou zdraví.
Tohle stojíme my u nás v moři, ve vodách, správní vodáci. U vás bych chtěl vydubitovány. To opravdu to chutná dobře. A to má jít na pruse. Ty máš taky. Na mačce. Mamina, tady k mačce. Mamutka. Mami, mi to vůbec nebude. Mamutka. Dobré. To není můžete říkat. A vracet klidně můžete. No, no. To. To dá, on to dá. To je božský pokrm. Přidáš si? Ano, tady. Jestli vydržíš, tak si přidej. Neptun to jí každý den. Ano, to je moje strava. To dá. Jsi proti. Lžičku. Je to speciálně. Lžičku sníš. Tak lžičku. No teď jo. Já chci taky lžičku. Jseš tvrďák. Ale celou dobu. Onem, nesmíš dýchat. No už to je. Je to pohle jak tabletku. No, polík. Budete aspoň odhůl. Já jsem zvědav, jestli někdo pak řekne mňam. Teď už aspoň budete vědět, že už nic horšího do pám nic nebudete. To nejhorší už máte za sebou. No. Zase, vidíš to? Pínou druhý struny. Že to je jediná strava, co má se. Nevidíš. Když si hodí šabli a to teď, ale... Jdeš tak tiše v koutě, no. Kam jdeš? Nesmíš, kleč! To je jedno, dej to do pusy. Sládky, dobroučky, om a polku, polku. Někde tam já je rybí oko, ale to nevadí, to je zdravé. Ne. Co? Chce přidat. Tak, vyplitváme to celé, celé to vyplitváme. Ne, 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 ne! Klečíme, klečíme. Dej to aj na další. Varno smrti. Slibujete, že se budete chovat dobře na vodě? S úctou? Ano. Budete si navzájem pomáhat? Ano. Teď vás poctím tím, že skočíte do vody. Musíte jít do vody, ano? Abyste byli originál vodáci. Tady se postav, ano. Tak. Ctím tě na vodáka. Ctím tě na vodáka. Taky tě ctím na vodáka. Wow.